Až přes 1000 žáků základních škol, kteří se rozhodují, jakým směrem se po ukončení základního vzdělání vydají, navštívilo 19. června akci Setkání s technikou aneb Technika nás baví, kterou organizovala Vyšší odborná škola, střední škola, Centrum odborné přípravy v Sezimově Ústí. Naše škola vlastně nabízí několik zajímavých oborů, nejen pro chlapce, ale i pro děvčata. Jsou to obory elektrotechnické, strojírenské, IT a samozřejmě i ekonomický obor, který je zaměřen na řízení sportu. Myslím si, že je to široká škála oborů a všichni naši absolventi najdou uplatnění i hned na pracovním trhu a někteří, co chtějí, se vesměs dostávají i na vysoké školy. Díky velkému množství spřátelených firem si zde v areálu školy mohli žáci ve třech patrech budovy v každém stánku prohlédnout a blíže se seznámit s možnými obory k dalšímu studiu. Vidět zde byly ukázky CNC strojů, práce na soustruhu, možnost vyzkoušet si 3D tisk, virtuální realitu, rádio a elektrotechniku, robotiku a mnohé další. S ukázkami na stanovištích pomáhali i studenti třetího ročníku. Ukazuju tady vlastně můj obor, což je elektrotechnika, počítače, robotika. V tom oboru si sestavujeme roboty, připravujeme se i na různé soutěže a vlastně většinu těch robotů tady prezentujeme, tak jsem u nich a vysvětluju, co všechno se s nima dá dělat. Celý den byl doplněn doprovodným programem, který probíhal na přilehlém hřišti. Díky krásnému počasí mohli žáci tleskat ukázkám parkouru, projet se v elektromobilu Tesla a prohlédnout si hasičskou techniku. K vidění toho bylo zkrátka mnoho a žáci základních škol tak dostali reálnou představu o tom, jaké jsou další možnosti vzdělání.